Čau, Žiru, vítám tě u dnešního videa a dneska se podíváme na další díl ze seriálu Jak začít s Airsoftem a dneska se podíváme na velmi rozsáhlou platformu HP a zbraní. Něco málo jsme si k tomuto řekli už ve videu o plynech, právě co se používají v Airsoftu. Každopádně dneska se podíváme přímo na konkrétní příklady, nějaké konkrétní plusy a konkrétní minusy přímo těch zbraní. Jak vlastně HP celkově funguje? Tak, funguje to tak, že máte nějakou plynovou lahev se stlačeným vzduchem nebo stlačeným oxidem uhličitým a ta lahev je hadicí připojená do zbraně. Může být připojená mnoha způsoby, může být připojena přes zásobník, může být připojena přes pažbičku, může být připojena přes pažbu. Máme tady opravdu spoustu možností. V jaké cenové kategorii se takové zbraně a celkově tato platforma pohybuje? No opravdu ve vysoké, protože musíte zakoupit jak nějakou zbraň, ať už v elektrice nebo v plynu, a potom musíte tu zbraň předělat ještě právě k tomuto pohonu. Takže cena je asi taková jako nějaká pěkná zbraň, ale musíte k tomu přepočítat ještě cenu za právě to převedení na platformu HPA a to se pohybuje okolo i 10 000 korun, možná spíš i přes 10 000 korun. Jaké plusy a minusy HPA nabízí? Tak, mezi plusy bychom určitě mohli zařadit. Že pokud v té lahvi máte stlačený vzduch, tak funguje za jakéhokoliv počasí a za jakékoliv teploty. Určitě plus je úprava výkonu a tlaku, který proudí vlastně do zbraně, takže pokud jsou na nějaké akci trochu vyšší limity, může být vaše zbraň výkonnější. Pokud jsou na nějaké akci menší limity, tak si je upravíte zrovna, jak potřebujete. Zbraň je vlastně skoro bezúdržbová a je opravdu nízká poruchovost. Hlavně jednou za čas akorát vyměníte těsnění zbraně a to je za pár korun. A reálně tam nepotřebujete skoro nic opravovat, nic měnit, protože ta zbraň vydrží tak, jak je. Super u tady té platformy je i tichost. Ty zbraně jsou opravdu velmi tiché a skoro nejsou slyšet v poměru s jinými zbraněmi. Super je taky přesnost ty kuličky, ale to už ovlivňuje hlavně hlaveň. Samozřejmě jsou tady i nějaké mínusy, ale rozhodně jich není tolik. Jedním z minusů je údržba, tu zbraň musíte mazat a jednou za čas opravdu musíte vyměnit těsnění, které je ovšem opravdu za pár korun. Další minus je, že je tady opravdu nutnost té plynové lahve, hadice a například kontroly tlaku a popřípadě takového toho zámku, protože ano, jsou tu lidé, kteří během akce trochu povolí ten kohoutek a pustí tam trochu více vzduchu, než je úplně správný a než je zdravý. Další z mínusů je určitě to, že první investice je opravdu velká a rozhodně to není nic levného, pokud člověk neví, jestli Airsoft je vůbec sport a aktivita pro něj. Takže to je taková věc, kterou bych doporučila třeba až v pozdějších fázích hry. Ale pokud nemá nikdo nouze o peníze a chce to zkusit, tak proč ne? Taky se ke mně dostala informace, že plyn oxid uhličitý neboli CO2 je například mnohem lepší, ale pouze pro snajperky, pouze pro odstřelovačky. HPA se dá dát do vlastně jakéhokoliv typu zbraně, ať už jde o pistole, o útočné pušky, odstřelovačky nebo i kulomety. Taky mi bylo doporučeno vzít už nějakou fungující a existující kombinaci dílů a dát ji následně do té zbraně. Protože zkoušet a vytvářet nové kombinace určitě by to bylo zajímavé, ale rozhodně to nebude levný. Rozhodně nad tím strávíte spoustu času a rozhodně nad tím utratíte spoustu peněz. Většinu informací a plusů a minusů k tomuto videu mi poskytl Tesla Airsoft, za což mu velmi děkuju. Odkaz na jeho kanál budete mít dole v popisku videa. Myslím, že mi říkal, že i on sám by chtěl o něčem takovém dělat video, tak uvidíme. Každopádně mě moc pomohl při tvorbě
tohoto videa. Pokud máte ještě nějaké dotazy, pokusím se odpovědět dole v komentářích. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, ale vy už to znáte. Mějte se moc krásně a zatím se mějte a čau.